Plastový pytlíky od něčeho. Tak toto je směsný odpad. Plast. Tady jsou lístky. Jsou plný nebo s tekutinou. Tak, třídíme kuchyň. Směsný odpad z kuchyní. Ukaž tam je. Plná voda rajec. Odpad z fanshopu je především takovýhle jako papír a takovýhle sáčky. Tak tady je pytel s pytlahvema. Jo, tady ale. Tak, to je... Takže toto je stánek s jídlem a s pitím. Jo. Odpad ze stánku s pitím a s jídlem. Je trochu papíru, spoustu pytlahví. Tak, tady je přetříděný stánek od domácích s pitím, pouze s pitím. Tak, hosté pití, spoustu zase pytlahve. Tak, toto je ochozí hosté, hodně kelímků, protože nemají vratný. To je freska o za barem. Až tady. Tady je odpad od baru za barem. Hodně plastů, troška gastra, směsný odpad, sklo, tetrapák. Tady je odpad od vstupu, vybraný od přicházejících návštěvníků. Odpad z toalet, tak to jsou prakticky jenom brousky. Tak máme konec, kolik je hodin? 1:08. Máme skvělý čas. Tak jo, čau.